Martine, kolem nás je spousta světel. Jakou energii odebíráš? Z jakého zdroje? Hele, já mám pocit, že to je hlavně uhlí. Proč to řešíme? Uhlí, to je solidní. A není lepší, co já vím, fotosyntéza? Není to takový zelenější? Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář a dnešní sponzorem je Alchemister, protože proč by nemohlo být? Proč ne? Hlavně skvělé je to, že pokud teď lidé nakoupí nad 1000 korun na e-shopu, tak mají šanci vyhrát tady tuhletu ledničku, ne konkrétně tuhletu, ale prostě ledničku Alchemister, i s těma drinkama, které jsou k dostání. A hlavně další ceny jsou, že dvakrát je tam možnost, teda, ne třikrát vlastně, třikrát je tam možnost na 365 dávek, čehokoliv, co byste tady s Alchemistr chtěli. Takže si budete moct vybrat podle vašeho výběru. Přesně tak. A dneska řešíme? Dneska, Martine, řešíme fotosyntézu jako zdroj energie nikoliv jak rostlin, nýbrž člověka. Možná někdy do budoucna třeba. Ale máme tady průlomový objev vědců z Cambridge, o kterém si možná něco slyšel zase. Ano. Možná něco málo. Já mám povědět historku, jak se stalo. Pověz historku, povídej. Ne, tak já samozřejmě jsem velký fanoušek DW, tedy Deutsche Welle, a jejich zpráv. Myslím si, že velice dobře mají zpracované věci, i ty jejich jako nějaký jako talk show a takovýhle ty, kdy prostě conflict zone je skvělý rozhovor, kde fakt jako drtí moderátor ty svoje hosty a tak. Jako líbí se mi prostě jejich jako celkově, jak zpracovávají věci. Že jsou teda docela kritický k německý vládě další, jako, že prostě přijdou mi cool na to, že to bude prostě jako německá veřejnoprávní, to je snad, jakože i snad. Hele, nevím, ale prostě o co ale jde, tak jsem viděl, tam právě měli report krásný o tom, že fotosyntéza, skvělý, super, nový, úžasný objev, kterým budou schopný to napájet cokoliv a že dokázali hacknout fotosyntézu a vyrvat z toho energii. Jo, takže v podstatě tohle. A ten způsob, kterým to prezentovala ta zpráva, mi přišel absolutně nereálný a totálně stupidní. Ten způsob, jak to prezentoval ten vědec, se zdal, že on nechtěl srážet ten hype, tak mi to přišlo, on nechtěl srážet ten hype. Veškeré věci, které on říkal, byly totálně solidní. Nezdálo se mi, že tam řekl jakoukoliv blbost, ale rozhodně neničil ty blbosti, co řekli oni. Mm-hmm. Takže mě to trochu iritovalo, jak jsem tě poslal, jako aby se na to když tak jo. No, ano. Jsou tam, jak zase byly nějaký jako levely, do kterých se mohli jít ohledně znalosti toho, jak to funguje, protože to, co oni skutečně udělali, je do jistý míry revoluční objev. Oni totiž udělali jako první, pokud vím, že používali ultrarychlou spektroskopii k tomu, aby pozorovali absolutní začátek fotosyntetického procesu. To znamená, že vyloženě ten moment, kdy fotony dopadají teda na listy, jednoduše řečeno, a tam vlastně dochází té přeměně k řadě těch typů přeměny energie. A vlastně to, co oni teda udělali, je, že vlastně tím ultrarychlým spektroskopem zkoumali vlastně tok elektronů, jednoduše řečeno. A v určitý té fázi zjistili, což doteď jsme pořádně nevěděli, že v té úplně super primární fázi v řádu, myslím, že to byly pikosekundy, ale někde psali femto, myslím, že na Cambridge pikto. To je prostě jedna z těch nejnižších, jako vůbec to je, ani nevím, kolik už to je, 0, co, miliontiny sekundy, mili, mikro, nano, piko, femto a to, no prostě málo, velmi krátký čas, vlastně jak tam dochází k tomu přechodu té energie z toho, jak tam dopadne ten foton a následně jak se distribuují elektrony, a oni zjistili vlastně dráhy, jakým asi ty elektrony vybírají, kudy půjdou, jednoduše řečeno, kudy se budou přenášet dál. Protože doteď jsme mysleli, že ta energie je neextrahovatelná pro nás z fotosyntézy proto, že je moc hluboko uložená v těch proteinových řetězcích tam, že vlastně jako dostat to zevnitř bude prostě strašně voser, že i přesto, že tam ta energie plyne a my bychom mohli z toho čerpat doslova jako elektrony, tam by to byl voser, bylo by to strašně těžký dělat. Oni vlastně zjistili, že v tom úplně začátečním bodě, a teď to je moje laická interpretace toho, vlastně dochází k tomu, že ty elektrony si ve zlomku, teda miliniaturním zlomku sekundy, vybírají jako jakýma dráhama půjdou a jsou tam určitý molekuly, které jako jsou schopný častěji na sebe navázat a pak zase vypudit ty elektrony a ty elektrony si teda vybírají cestu přes ně. A vlastně v tu chvíli, jakož se to vypadá, že tady ten proces má nějaký, nazveme to buffer, že tam často jako líkujou, jako často tam uniká hromada volných elektronů, který v ten moment jako by bylo možné potenciálně zachytit. Předpoklad je ten, že to je jako nějaký defenzivní mechanismus, kdyby najednou bylo třeba hodně moc světla, nebo hodně moc intenzity světla, aby to nepřepálilo, kdyby ten systém byl nějak uzavřený, aby to jako nepřepálilo nějaký mechanismy, jak ty elektrony mají proudit a to si ta fotosyntéza by nemohla probíhat. Tak v podstatě ta pointa je, že v tom jednom bodě teda dochází k tomu, že se tam uvolňují elektrony na chviličku a nejenom, že a teď máme ten důležitý bod.
nedochází k tomu, nebo ty věci to neskoumali proto, aby, jak to říct, zapojili elektrony do listu ve správném bodě a začali odčerpávat elektrony. To ne. Jinde spíš o to, aby pochopili, jak to funguje a byli schopni to replikovat na třeba nových typech solárních panelů. Nebo na nějakých nových materiálech, který budou schopni využít toho, jak to dělá ten list a následně co nejefektivněji zpracovávat energii. Jo, jo, já se tě ale zeptám teďka na několik věcí, spíš budu zkoušet než cokoliv. Skvělý. Mám pocit, že znám odpovědi, ale super. Možná ty nebudeš. Hele, ten problém je v tomhle, jo, okej. Okay. Co teda se děje během fotosyntézy, to je první věc, jakože, a k čemu je využívaná teda ta energie a jakým způsobem teda, jak to, že je tam míň energie nebo víc, nebo co se děje s většinou té energie? No tak jednoduše řečeno můžeme říct, že je to přeměna slunečního záření, to znamená energie plus oxidu uhličitého a vody v kyslík, což je odpadní materiál v podstatě, a C6H12O6, což je, chci říct, cukr. Cukr v podstatě. Tady v podstatě primárně to slouží tomu, aby ta rostlina byla schopná růst nebo se různě naklánět ke slunci a tak dále. Prostě je to první matroš. Jasně, v podstatě ty vezmeš energii, tady máme sluneční energii krásnou, že jo. Tady máme nějaký molekuly, které jsou na nízké energetické hladině, protože jsou prostě ty spoje jsou. Ono to je silný a slabý, tady vždycky toto slovo je takový blbý, ale ty držej hezky při sobě. Aha. A právě jako nechtějí se tohleto spojení vzdát, ty tam dodáš tu energii tak, aby si vytvořil molekulu, která má tu větší energii v těch jako vazbách, ne, protože ty vlastně nižší mají víc energie ve vazbách, ale to, že je tam potenciál té energie chemické jakoby větší, že z toho můžeš vytlout tu energii. Takže ono se to složí a z toho máš jako ten složitější materiál, že jo. Ale tady jde o to, že vlastně ta otázka, kterou jsem tam jako následně měl, je, protože oni v té reportáži totiž tvrdili, že ty rostliny využívají 100% té energie. Nebo něco takového kecli, nějakou takovouhle krávovinu. Ha. Což mimochodem, nebo jakože jsou mnohem efektivnější, že naše solární panely dokážou 25 až 30% něco takového. Jo, oni řekli, že jsou 100% efektivní, zatímco solární panely asi na 70%. Rostlina, to nám řekli něco takového. 100% efektivní, což je iritující, protože jako tam jde o to, že v první řadě fotosyntéza je překvapivě neefektivní. Mm-hmm. Jo, jakože je to, že solární panely oproti prostě fotosyntéze jsou mnohonásobně efektivnější, ale je to spíš kvůli tomu, jo, je ten o tom, kde si zase vybereš tu hranici. Aha. Jo, protože tady jde o to, že fotosyntéza využívá jenom právě tady je ten zázrak toho úžasnosti. V první řadě listy nejsou černý, to znamená, že to ani náhodou neabsorbuje všechno, co můžeš. Zrovna to odráží. Jako docela dost toho světla to odrazí, takže evidentně to není jako o tolik účinnější, ale, nebo účinný v tomhletom, ale že to dokáže právě, že to dokáže vysát relativně hodně té energie, ale využije to strašně málo. Takže tam je ta hlavní neefektivita. Že vlastně rostliny mají tu efektivitu asi 1 až 2%. Jo, takže solární panel má prostě 25 až 30, jo, ty super mají nějakých 60 a tak dále. A tyhle ty naopak, to mají přesně opak, ne, rostliny to mají tak, že mají 1 až 2%. No, ale... Ano, tady právě jde o to, že ten trik by měl spočívat v tom, že oni chtějí vzít, že ta energie je tam přeměněna větší množství té energie, ale většina je viděna jako odpadní energie, která je právě zahozená. Mm. A jenom ty 2% pak jdou do toho, že je zpracuje rostlina a udělá ty svoje čakry s těma, teda čakry, udělá ty svoje tu zábavu s tou fotosyntézou, s tím konkrétním procesem složení těch molekul nových. Ale takže oni tady vlastně v podstatě spekulují o tom, že by byli schopní uníst hromady té energie, která je jakoby přeměněná na energii, která je využitelná, ale není využitá k tomu, aby rostla ta rostlina. No, z toho, jako právě, že z toho, co já jsem pochopil z toho statementu z Cambridge, vyloženě od toho týmu, tak tam vyloženě psali, že to je spíš pochopení mechanismu a následně využití těch mechanismů v lidských technologiích. Ale zároveň oni totiž udělali ten jejich počítač, nazveme to, že ono to je docela... To tam říkali v té reportáži, že jo? Že to bylo schopný pohánět počítač určitý početní a já jsem to tam nenašel. Já jsem to hledal a našel jsem to jako zmínku v jiné části. Aha. A v podstatě, co jsem našel, bylo, že
počítač takovým tím stylem, jako kalkulačka je počítač. No, to jsem si říkal, že něco takového bude, nějaký procesor jednoduchý nebo něco. Takže oni řekli, že byli schopni snad půl roku pohánět nějaký počítač a bylo to v podstatě na úrovni toho malého solárního panelu, co máš na kalkulačce, jako takhle dokázali pohánět počítač. Takže to bylo jako jo, OK. Oni v té reportáži řekli computer vyložené, což bylo dost zavádějící, jako přímě. A to je právě celý to bylo strašně zavádějící, proto mě to tak štvalo, protože když si přečteš ty komentáře, ty jsou neuvěřitelně nadšený do toho vyhypovaný, že vyřešili problém, jo, a přitom jako ne, ale hlavně i tam šlo o to, tam jedna z těch věcí toho právě, co se mi líbilo s těma technologiemi, jakým způsobem to šlo a kde tam je ten potenciál právě velký, je, že to jsou v podstatě nabízí možná cestu k nějakým biologickým solárním panelům. Jo, ano, to taky. Že vlastně nejenom, že zlepšení těch solárních panelů tak, jak je máme nyní, ale že by skutečně mohlo dojít k tomu, že bychom mohli jakoby nechat vyrůst, který by byli v tomhle ohledu jakože odolnější. Jo, protože ty by si v podstatě, OK, tak tady necháš to narůst pár nějakých dalších vrstev, který by mohli posloužit k nějakému napájení něčeho a potom by to uhynulo a pak by si vypěstoval další, když tak. Takže by to bylo, mohlo být tímhletím způsobem. Ale zase je to takové, jakože potřebovali to samozřejmě zmiňovaný, že by to bylo vodu a zároveň by to teda jako CO2 samozřejmě likvidovalo. Ten problém máš ten, že ve chvíli, kdyby ti to uhonilo, tak by to vydalo metan, takže by to znamenalo, že to jako není to úplně optimální, to je druhá záležitost, že to jako, jako nedomyšlený ten, nebo nedomyšlený. Oni to mají domyšlený, to je vždycky ten největší, možná o čem je tahle, zase tohleto video. To video není o tom, že ta věc, co říkají ty věci, je blbost. Ani náhodou, to je solidní, to je krásný, to je úžasný. Ale jakým způsobem je to reportovaný, je vyloženě vidět, že ten člověk, co tu reportáž dělal, nerozuměl těm procesům ani zdaleka. A já jim nerozumím. Jo, on se totiž snažil evidentně zjednodušit, když narazil na tu studii, kterou začneš číst a říkáš si Google, dobře, počkat, cože, aha. Takže se zeptáme věce, mu to zjednoduší, to špatně pochopí, že pak to reportuješ. A ten vědec už nechce jako říkat, dobře. A... No. Protože ta reportáž má kolik? 6 minut. No. Ten rozhovor s tím vědcem jsou 2 minuty. Co bude dělat ten vědec ty 2 minuty? Bude opravovat to, co řekli v předchozích 4 minutách, anebo řekne ty svoje nutné věci s dobrou anekdotou o tom, že o tom mluvili v hospodě. Přesně jenom. Což mimochodem ano, tady mají vyloženě chybu, jak jsem se bavil o těch procentech, oni tady mají 67%, oni řeší procenta ohledně jako absorbovaného světla. To znamená, že pokud tvrdí, že listy absorbují 100% slunečního světla, no tak to víme, že blbost, jinak by byly, jak se říkal, černý, že jo. Jinak by prostě nebyly zelený, že jo. Takže, no tak, jako snažili se, ale jako je vidět, že to jako úplně nefungovalo. Což jako samozřejmě, teď je zajímavý, jo, což teď, abych na to nezapomněl, jak jsi říkal s těma biologickýma solárníma panelama, tak oni vlastně říkali, že jedna z těch dalších možností je, že chápou mechanismus, pomocí kterého bude možný třeba geneticky inženovat rostliny, které budou odolnější intenzivnímu slunečnímu záření a teplu. Protože změna klimatu a protože jako odolní plodiny jsou jako super důležitý v dnešní době, tak to je jedna z dalších možností, co by s tou znalostí šlo dělat, protože oni vyloženě pochopili ten úplně ty prvopočátky toho, jak je distribuovaná ta energie, no, což je teda cool. No. Musím říct, že já jsem docela rád, že byli úplně na začátku, že kdyby byli v nějakým kroku 79 fotosyntézy, když jsem to znova pročítal, jsem měl PTSD ze střední. Teda. Ale mimochodem zase další věc. Další věc je přesně zase v tom, když si přečteš ty komentáře, tak je fakt vidět, jak ta reportáž absolutně ani náhodou nezachycuje, jak sakra začáteč je to. Ano. Jakože prostě, OK, jsme teďka pochopili, pravděpodobně, čekáme na další ty, mechanismus, jak to funguje na té absolutně základní úrovni v tomhletom, a z toho by mohlo jít řada objevů a dokázali jsme udělat to, že jsme to dokázali tak nějak napojit, aby to dokázal pohánět kalkulačku. Jo? A výsledkem je, tak je vyřešený globální oteplování, Trump to nedá, hotovo, konec, můžeme zavřít všechno. Jako. Yep. Jo, a což mi připomíná vyložit fúzi před 3 měsícema. Jo. Ten samej průces najednou. Jo, hotovo, všechno vyřešený bez problémů, protože bylo udělaný tady tenhle objev. Když to prostě reportuješ takhle a když ta realita je jinde, tak to je problém trochu. Mně se hrozně líbí ten cyklus těch zpráv, že člověk už prostě zapomene úplně na ty, to je celosvětová top noč zpráva. Já čekám, kdy přijde to, že AI bude takový ten, jo, Midjourney, to se řešilo, no, pár měsíců zpátky, jo, to už to už nikdo neřeší dneska, jo. No, jako jo, no, jako je vidět, že... Jak jsou ty komentáře schválit, máš tady něco? Tady,
počkej, já nevím. What an amazing discovery. Congratulations to the scientists who have achieved this. Ano. To je krásné. I found explanation for this process extremely nebulous. A ok, to už je skeptický. No. To už je skeptický, výborně. Pak tady jeden se mi líbil. Pokud by fotosyntéza používala 100% viditelného světla, proč jsou listy zelené? Šprt, ban. Bu. A jak to, že to má 32 komentářů? Odpovědí, co tam řeší? No tak, ale popravě tam je, myslím takhle, já jsem to samozřejmě četl, ale jako kolem proč jsou listy zelené, je velice zajímavá diskuze. Jako a pigmenty, ok. Ale, no dobře, ale... No jak se ta... To je ta pointa, že jo? To je, ano, ano. To je ta pointa. Jo, ale jako samozřejmě, pokud zpracuješ 100%, tak by to mělo být právě, kompletně matně černý. Takže pointa byla to, jak to... A to je přesně ta prezentace toho. No, to jsou vlastně úskalí toho zjednodušování. No. Úskalí zjednodušování jsou ty, že... což si myslím, že je docela zajímavý tlak na to, na vědecký reportéry, že jo? Protože ty musíš být novinář a vědec zároveň. Jako neříkám vědec, ale ty musíš chápat dost na to, aby si byl schopný záležit, jako, a hlavně když máš vědeckého reportéra, tak on často nepíše jenom o biologii. On si nemůže nastudovat do, jako, aby pochopil principy fotosyntézy a, těch, a zároveň teda trochu aspoň té energetiky, musí zároveň být schopný ptát se na ty správné věci, musí být schopný pochopit ten výzkum a teď to nějak jako zredukovat, jako odkomunikovat a pak jde na úplně jiný obor, že? Protože on nebude psát jenom o fotosyntéze. No, ale tak já mám pocit, že spíš to jako vyžaduje v podstatě to, co děláme za krávoviny my. Jako, no, jako jo, no, jako, že to je všechno, jako, že prostě ty potřebuješ mít nějaký jako základní, aby si jako věděl, že hele, tady tohle to zní trochu moc. Ale jako popravdě zase na druhou stranu, jo, jakým způsobem bych takovou reportáž dělal potom já, jako, nebo že bych to, co já bych na tom udělal, je popravdě, hele, tady tohle to srazit, tady trochu tohle to upravit, já bych měl tak tři poznámky, co bych po něm chtěl, aby tam upravil, jo, jenom no, jako, že, a to máš... že, aby to nepřehypoval. Ne, ale ten problém tady tohleto, co já osobně vnímám víc v tomhletom reportování, je přesně to, že když se potom říká, jako, jo, tak jednak, protože to vytvoří ten tu představu, že ten problém je vyřešený, jo, což no, jasně, není, to že, jo, takže prostě je to takový, já o to se nemusíme starat, že hotovo, konec, věci vyřešili, super, tram tadadá, ne, tak to fakt nefunguje, ale druhá věc je, že se to dá použít přesně opačně, jo, že tenhle ten člověk, který řekl, hele, proč jsou teda listy zelený, tak to nemusel myslet takovýho toho našeho rejpavýho toho, ale spíš jako, haha, zase zprávil, že jo. Jo, jo, zase tady akorát se snaží manipulovat tím, jak tyhle ty věci jsou a tak dále. Jo. A když prostě za půl roku teďka nebudeme mít všude narostlý solární panely, tak to ukázalo, že prostě Deutsche Welle se nedá věřit, jsou to kreténi, kteří akorát misinformujou. Jo, jakože to bude tvůj závěr. Jo. Místo toho, že prostě, říkám, jedno z, podle mě z nejlepších zpravodajství, co já jsem našel, jo, jako, jo. Že fakt jako, musím říct, že z větší části jsem fakt jako nadšený z jejich prezentace a z toho, tak prostě pak jako lidi budou brát jako, že ne, to je totálně špatný kvůli tomu, že prostě tady tohleto se nevyplňovalo, ačkoliv oni to hypovali. No, jasně no. Jo, což, jak říkám, vždycky je dobrý být skeptický samozřejmě podle těch věcí, jako co hledáte, je to nejlepší zpravodajství, který najdeš, bude mít řadu chyb, no, jasně, jo, ale je dobrý právě žít v tom světě, kdy si dokážeš připustit tu realitu toho, že to bude prostě chybový, no. Skoro, připustit realitu, to se taky občas hodí. No, tady v tom případě teda, a ten důvod, proč to řešíme, si myslím je ten, že jako dobrá práce, tým z Cambridge, jako zajímavý, troufl bych si říct, a hned bych to dostal na, musíš okamžitě aktualizovat Martiny vědecké kladivo, okamžitě přidat bokcík, jako, nevím jak to uděláš, ale chce to nějakou nálepku distribuovat. No, jelikož už se doprodávají, tak jednou bude další to, že jo, další. No, vydá, tak to může jít na seznam updatovaných 1.1, nebo co to bude za verzi. Ale nebylo by to tam, že nejdu ani do té hloubky, kterou jsme tady řešili snad. Jo, to je pravda, že by to muselo být samostatný témat, jo. No. Což by úplně možná. To se úplně nehodí. No, jasně. No. A samozřejmě budu se těšit na to, na komentáře pod tímto videem, což všechno jsme řekli špatně, protože to je vždycky zábava. Hlavně chemici si určitě užijou moje ohledně vazeb. Jo. Ne, protože ten... Že mám pocit, že tomu se říká, že to je energeticky silná vazba, když je to jako drží dobře, ale právě z toho nemůžeš využít tu energii, protože tam, jo, protože já si právě nejsem jistý, jak se to pojmenovává, ale v podstatě to jenom znamená, že něco drží silně, jo, ale ta síla, ty musíš použít hodně energie, abys to roztrhl od sebe, když to ten cukr má hodně energie v tom, že nevím, potřebuješ moc energie, abys to roztrhl od sebe. Tak se tam nejhorší je, že já si prostě pamatuju, jak jsme se to učili. Já si pamatuju, jak jsme tady to rozebírali jako energetickou organiku a vím, že jsme tady to určitě řešili a člověk to v jednom bodě uměl. Ne, ale to je spíš jako názvosloví. Doufám, že jestli jsem prezentoval správně to pochopení toho, že ano, že prostě dusík drží vedle, jako v sobě hezky, pořádně pevně. A nechce dát svoji energii ven, to je to důležitý. Proto je lepší prostě, že sluníčko, vodička, uhličitej,
kyslík, jo, pryč, jo. Roslíka, mňam. Tak. Tramtrda, fotosyntéza. Přesně, a proto to řešíme. Přesně. Ale lidé, kteří samozřejmě ovládají absolutně všechno a jejich solární panely jsou mnohem lepší než ty, co máme my, tak jsou ilumináti a my jim děkujeme za jejich podporu. Ano, a těmi jsou Eliška Přemyslovna, Skumíček, fotografi Dominik a Liduška Otoupalovi, Adam Flus 333 stříbrných stříkaček a Pavel Šemrda Artifostor 1 Kodus Kor DSK, Hexmen Zemané, se měli to fakt vidět s těmi osamělými velké nachrasty na 328-3601, Varan Park, Gevan Solo, Tony Procházka, Petr Pěnka, Vaši Tender, Nyní Gorotraž, Tak Křečko, Lukáš Arče, Max Velvěde, Mení Třitek, Jak Elgala, Můj Anime Kanál, Blue, Zad, Odol, Petr Hala, Pít, Mary, Kubadin, Jan Radevenský, Michalov, Pizbe, Biafon, Koní, Karagos, Nox a Eliš. To přemyslovna byla na začátku, takže podcastový tým. Takže vám děkujeme všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. Nazdar.